Takže čau ty lidi, že teď jsme šli ze školy a prostě mě napadlo prostě, že vydáme ty Jelly Beans a ochutnáme ještě před videem. No a já jsem si vzal jeden, Láďa si vzal jeden a mysleli jsme, že prostě Láďa myslím, že jsem si vzal dva, tak si vzal taky dva, no a takhle jsme se hezčí a takhle to dopadlo. Nemáme nic. Takže nevadí, takže a ty dřepy uděláme zítra po škole a nebudeme týden natáčet, protože on má v pondělí rodičák. Ne, týden ne zas. Týden ne? No jakože na chvilku budu moc ze školy. Jo, takže, no a to všechno, co jsme chtěli říct, ne? Ej, mě ujel autobus! Řidiči zastav! Jemu právě ujel autobus. Já jsem zastav, vole! A mě taky ujel autobus, já bydlím tamhle někde. Počkej, kde je nějaká popelnice. Tamhle někde. No takže ty dřepy uděláme kdy? Zítra, ne? Zítra po škole. Dobře, tak jo. Tak, čaute lidi!